Děda byl toulavej pták, toulal se si temno a tak ho jednou osud do Detroitu svál. Tam auta dělal na pásu, ty pro rychlost i na krásu, pro pány z firmy Motors General. A vždycky, když bral vejplatu, dluhy se četa o utratu, viděl, že i kdyby hodně mák. Mínusu zbyde a ne plus, že zkrátka nikdy neušetří na ten vůz, co je tam dělal značky Cadillac. Když líhal potom v baráku, tak sny měl o tom bouráku. Má dlouhej čumák, jezdí jako drak. A že nesedal na sucho, tak nápad klep ho za ucho, jak získat auto značky Cadillac. Pomalu zjít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknou krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, zjít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Tak šrouby, písty, ojnici pronášel tajně vrátnicí, měl pod kabátem jako koukan vak. A v kůlně hned u baráku tam kutil na tom autáku, co z něho bude i jednou Cadillac. Když papítal se vrátnicí, křičel jsem v osmým měsíci, smál se, když měl na bránici tlak. Tak aniž si kdo čeho všim, pronese ven rychlostní skříň, v podpaží volant a soustavu pát. A jak utíkal za dnem den, každým dnem blíž byl dědu sen, že všechny známí jistě trefí šlak. Že s blednou bledou závistí, když kylem kolem prosvíští, ve vší svý kráse jeho Cadillac. Pomalu zjít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříchnou krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, zjít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Utekl pár zim i pár jar a karoserie mění tvar, dědovi mýmu tohle ušlo nějak. Měl půlku kastle hranatou, tu druhou půlku kulatou, měl zvláštní frak ten jeho Cadillac. A stalo se i bohužel, že každý blížka jiný měl, jak kdyby po tý kastli přejel vlak. No ví, co vám říkat nebudu, vytvořil prostě obludu, spíš jako ochnes než jak Cadillac. Když prvně vyjel na cesty, vznikly ve státech pověsti, že viděl farmář cestou zlatý vrak. Že vsadí poslední halíš, že to byl lítací talíš, i když to mělo značku Cadillac. Pomalu zjít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknout krásnej zlatý lak. Pomalu čas od částku, zjít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Hned ten den dědu v aleji, stopnula hlídka z Harleji. Co je to za typ, tenhle Cadillac? Hej, vylez ven z tý ozdoby a koukej říct rok výroby. A děda řekl, rok výroby, jo vtak. 1941, 1942, 1943 a 1944, 1945 a 1946, 1944.